Děkuju, paní. Pane generále, vaše
vaše hodnocení. Zvítězili jsme, pane generále. Tomuhle říkáte vítězství, pane generále. Miller je zde, pane generále. Řekl bych spíš. Byl zde, pane generále. Uznávám, že to byl vytčený prostor, ale nemůžete tvrdit, že by ho udržel. Váš Bláha nedopadl o nic lépe, pane generále. Cená práce. Už je potřebí. Měli by to znova promyslet, pane generále. Snad už se konečně vrátí ke starému způsobu. My dva jsme moc slaví, páni. Mám zavolat své ženisty? To už ponechte mý, pane generále. Dobrá. Vraťte, pane generále. Až po vás, pane generále. Já jsem tady tentokrát doma.